za par minuta na horu, sat vremena pješke, jako slipavo, klizavo, vraćate se dole. Tu ste sve. Is everybody here? I need to now. Yeah. All concrete. It's definitely not natural. Mám na tebe čekat, je to linka. Já na tebe budu čekat tady. Nejdeš? Víš, volal? Já nevím, co volal. Ještě kousek. A takhle, co bys nešel ještě takhle tam, za rok? Tam, yeah. OK, je to super. OK. OK. Je tam taková jeskyně. Tak ať na nás počkají. Aj. Jako když už jste tady, tak tam je to tohleto a pak takhle a je to super. Super? OK. Yeah, I will check that out. Ale je to trošku jako takhle, jo? Jenom tohle to je takhle hrozný. Ona jít takhle po tý asi potom tudy, no. Potom betonu. Beton. OK. Jitko! Ty tam pak vylezeš, jo? Ty kouzají boty. Jitko! Dobrý, děkuji. To je lepší takhle. Kde je? A Ivan, do toho nelezu. Gonna be a bitch getting down. I'm determined. Oh!
tam dole to je, no. Teprve vlastně tady, jak je ta šikmina, tak no. Před tě tou děurou, tak tam je teprve vlastně to obložení. Máš to vyfocený? Tohle jsou sedimenty. No, máš to vyfocený? No. Ať nespadnete. Já se bojím, no. Aby jsme přišli za času k autobusu. Oni nám najde čolíčou chvilinku před náma. A jak to myslíš, že volal je to? Tenku. No. I'm not even going to try it.